Ahojte, moc vás zdravím u prvního videa, kde se pokusím namluvit voice over. Ano, pro mě je toto velká novinka a zaručuje hodně srandíček. Bože, tento make-up má být prostě můj další splněný sen. Je to růžový, je to plný glitru a hlavně bláznivý. Snad se vám budu líbit. No a pokud ano, mě podpoříte svým hlasem na Nyx Face Awards 2018. Děkuji a jdeme do toho. Jak jste viděli, já jsem nanesla hodně světlej make-up a teď je na řadě fixování HD Nyx pudrem. Fuksiově růžovou barvou nakreslíme hodně výrazné obočí. Detaily chloupku na obočích zvýrazníme tekutou linkou Nyx Vivid Brights. Prstičkem nanesu na víčka světlou podkladovou bázi pod stíny. Poté jemně aplikuju světle růžový stín na pohyblivé víčko. Pod obočím dáváme perlekťově bílý stín, který hezky zvýrazní kontrast růžovou barvou. Co tady dělám? Jo, vlastně já jsem přidala ještě fuksiový růžový stín do vnějších očních koutků a pak přidala jsem ještě fialový matný oční stín, aby nám to hezky přidal hloubku. No a tady je mistrný čas nakreslení očních linek tekutou černou linkou a pořádně udělejte ty ocásky. No strašný! Protože to má být bláznivý make-up, no ne? Tak vidíte, že mě to ani moc nejde mluvení do mikrofonu, ale ano, pokračujem. Tady je gelový oční stín a pak ještě, aby to nebylo málo, tak přidala jsem podkladovou bázi na glitry. A teď je vyloženě čas pro glitry a glitry a glitry a glitry. Hurá, jsem konečně jednou glitrovaná a kleštičkujeme řasy samozřejmě a řasinka. Pak lepím řasy nejdřív spodní a pak i horní. Já jsem mrkací pana. Jo a ještě bílá linka do vnitřní linie řas. A tvářenka a highlighter. Prostě jsem zamilovaná. Krásná bytost. Jo a ještě srdíčky. Prosím srdíčka. Posílám srdíčka do celého světa. No a to je pořádná fuksiově růžová pusa. Já jsem snad tohle to nikdy nenosila ven do ulic, ale asi začnem. Tak a schovám vlasy pod čepičkou a chci hned teda růžový vlasy. Uděláme to. Bože, baví mě to koukat takhle zpět. Ano, takže já jsem krásná. Co si myslíte? Tak a korunky a kytky. Super. Děkuju vám moc za sledování a snad pro příště další bláznivý make-up.